když se zrodí láska. To nemá cenu, šéfe. Vrátíme se. Zdá se, že to vzdali. Už mě to přestává bavit, Danny. Jo, byl naštvaný, že jsem ho porazil v páce. Ta tvá vznětlivost tě jednou dostane do pořádného průšvihu. Zatím jsem se z každého vylízal. Už jsme v sedle dost dlouho. Uděláme si tábor. Jeď, jeď! Tucet vajec jsou pěkně čerstvá. Děkuji, paní Evansová. Ahoj, Ellen. Šerife Holdene, co vás sem přivádí? Dělám pochůzky, tak jsem se na vás přijel podívat. Máme se dobře. Nechcete studenou vodu? Ne, ještě musím obět pár statků. Potřebovali byste pár oprav? Dostaneme se k ním. Nepotřebujeme žádné placené pomocníky. No dobrá. Vaše návštěvy jsou vždy vítány. Trochu mě zlobí loket. Vypadá to na bouřku. Vážně? Vždyť je krásně slunečno. Můj loket nikdy nelže. Mohla by se přihnat z ničeho nic. Radši pojedu. Je, je. Co děláš k večeři? Vidíš, že makám, tak zvedni zadek a zjistě, jaký je menu. Kalifornský kopce jsou plný zlata. Když narazíme na pořádnou žílu, vezmu si ho do Oregonu. Tam si koupím ranč. Bude velký jak Delaware. Najdu si pěknou ženušku a založím rodinu. Co ty? V San Francisku nasednu na parník a pojedu do Číny. Do Číny? A co je v Číně? Chtěl bych se podívat na tu jejich velkou zeď. A potom kdo ví. Tak sakra, půjdeš už něco ulovit? Mluvíš jak má matka. Radši postavím stan. Pořád na mě dáváš pozor jak nějaká kvočna. No, někdo přece musí. Ty si dělej, co chceš. Já se vyspím pod hvězdama. A až zbohatneme, budu mít sluhu, který mi bude nosit jídlo. Kesí? Kesí! Kesí! Ellen, já jsem tady! Kde jsi byla? Měla jsi čekat na zahradě. Nezlob se. Dodělala jsem práci na zahradě a šla jsem dát květiny na maminčin a tatínku v hrob. A vím, že to zní hloupě, ale chvíli jsem na ně mluvila a asi jsem ztratila pojem o čase. To není hloupé. Taky na ně mluvím. Opravdu? Samozřejmě. Vypadá to, že se žene bouřka. Raději schováme prádlo. Odveď dobytek do stodoly. Jak to tam vypadá? Mokro. Vítr. Silný vítr. Je tam strašná bouřka. To přece vím. Myslela jsem, jak se drží stodola. Základy drží dobře.
Jak tady můžeš sedět a v klidu šít, když se venku rozpadá celý svět? Slíbila jsem paní Banksové, že její sukně bude zítra hotová. A co když bude pršet? Douklízej nádobí. Přijdeš na jiné myšlenky. Cassie, radši to hned zameď. Promiň, budu opatrnější. Ten hrom mě vylekal. Zahrada je na tom hrozně, ale můžeme zachránit rajčata a dýně. Chvíli zabere, než to spravíme. Ještě, že si včera zavřela dobytek do stodoly. No, aspoň utekly jenom slepice. Kde začneme? Nakrmíme zvířata, zavřeme slepice a pak pojedeme do města, abych dostala zaplaceno za sukně paní Banksové. A co kdybychom to tady opravili? Pěkně po pořadě. Ve městě můžeme koupit nové kůly na plot. Já bych mohla zůstat a začít uklízet zahradu. Cassie, ty pojedeš se mnou. Ellen, jsi moje sestra, ne moje matka. A? Není hezké, když starší sestry sekýrují své mladší sestřičky. Dobře, Cassie. Mohla bys mě dnes prosím doprovodit do města? Moc ráda. Můžeme zajít na koláč k Milí? Ale až vyřídíme všechny věci. Cassie Barlowová, jste tvrdohlavá mladá dáma. Ne, jsem tvoje sestra. Postarám se o ty slepice. Kovářství u Ethana. Yeah! Oh! Jak se máte? Poslední. Můžeme už zajít k Milí? No, myslím, že jsi to zasloužila. Pojď, dáme si spolu jablečný koláč. Ellen, Cassie, nejsem zvyklý vás vidět tady tak často. Zdá se, že váš loket měl opět pravdu. Co se týče bouřky, nikdy se neplete. A co váš statek? Bouřka napáchala pěkný škody. Teď byste si možná měli hledat pomocníka. Nějaká pomoc by se nám hodila. Mohla bych vám zaplatit. Potřebujete ho už delší dobu. Asi máte pravdu. Problém je, že všichni schopní muži dostali zlatou horečku a zmizeli do Kalifornie. Mrzí mě to. No, promiň, nechtěl jsem ti připomínat Jakea. Ta rána je dávno zahojená. Kdybych o někom slyšel, dám vám vědět. Moc vám děkujeme. Není zač. Podržte mě na chvíli toho koně. Kavárna umilí domácí jídla. To zní dobře. Pěkný den, dámy. Přišli jsme se sem najíst. Žádný potíže. Dáte si ještě něco, dámy? Ne, děkujeme, milí. Kde je Rose? Jen odběhla pro mouku. Bude zpátky každou chvilku. Milí, zajímají mě nové drby. Můžeš na chvilku za námi? Hned jak se vrátí Rose, tak přijdu. Dámy? No, v Trinity je rozhodně pár pěkných ženských. Čím mohu posloužit, pánové? Teplý jídlo. Dobrý teplý jídlo. Jsme pořád na cestách a vaříme si sami. Cassie, přestaň zírat, není to slušné. Dnešní specialita je kuře z knedlíky. To zní moc dobře. Já si dám radši hned dvě porce. Takže třikrát specialitu, něco k pití?
Voda stačí, děkujeme. Dobře. No, tohle vypadá na fakt tichý město. Tady bych nerad skejsl. Hodně lidem se to líbí. No, tak mně ne. Co chci, to si koupím. Hej, dámy, pěkný den. Nechtěl jsem být nezdvořilej. Jmenuji se Daniel Whittaker. Jak se jmenujete vy? Tak to mluví za všechno. Já jsem milej a ty dámy se ke mně nechovají slušně. Jen se najíme a vypadnem. Víte co? Já jsem k vám přece přátelský a vy mi ani ahoj neřeknete. Ahoj. Co prosím? Chtěl jsi slyšet ahoj. Já ti ho řekl. Já ho chtěl tady oddám. Zdá se, že dámy se s tebou bavit nechtějí. Vy dva byste si měli hledět svýho. Ale dámy, nemusíte nikam chodit. Danieli, nechcem žádný potíže. Ne, to nechcem, ale tihle dva zjevně jo. Ne, my žádný potíže nechceme. Ale jestli na tom trváte, můžeme jít ven. Věc se má takhle. Když odejdete teď, nic se vám nestane. Johnny, Samueli, co se tady děje? Tak co bude? Ulice? Nebo půjdete? Přestaňte! Přestaňte! Neslyšíte, stačí! Přestaňte! Mám tu mouku! Stávej! Ještě jednu ránu a zastřelím toho, kdo ji dá. I když tahle puška není moc vybíravá, možná vás zasáhne všechny. Ruce vzhůru a sednout. Ale šerife, ti dva... Sednout. Millicent. Tak co se stalo? Já byla v kuchyni. Ellen pro mě přišla a když jsem vyšla z kuchyně, už se rvali. No tak to vyřešíme, hoši. Ještě dovnitř, pánové. Na ulici máme přivázaný koně. S těmi si nedělejte starosti. Dohlédnu, aby je někdo ustájil. Samozřejmě za to zaplatíte. Vyberte si pryčnu. To není fér, šerife. Ti dva za to můžou stejně jako my. Podle svědků dal váš přítel první ránu. Vyprovokovali mě. Víc k tomu neřeknete? A co řeknete vy na svou obhajobu? Ani jsem se nestihl najíst. Mám hlad. Objednám vám něco umilý, teda jestli... Vám potom všem bude chtít něco uvařit. Budu vám vděčný, šerife. Ani jsem se nestihl najíst. To je všechno. Donutili nás k tomu. Za to můžeš ty. Zase. A víš to. Ještě jeden vichr a je po plotě. Proto musíme postavit ty nové kůly. Nejsme moc dobré v kopání děr. To se naučíme. Podej nářadí. Přitlučeme tam desku, aby neutekly koně. Proč na nás Bůh seslal tak příšernou bouřku? Táta říkával, že pánu Bohu jsou připisovány věci, s kterými nemá co dělat. A věci se prostě občas dějí. Je to přirozený běh života. Občas je to vážně matoucí. Proto musíme věřit, Kesí. Umilí to bylo dneska vzrušující. I tak se to dá říct. Jak jinak se to dá říct? Bylo to hrubé a neomalené chování. Přitlučeme tu desku.
Ahoj, Rose. Dobrý den, šerife. Tohle máma posílá vězňům. Můžeš jít dovnitř, jsou neškodní. Ahoj, mladá dámo. Jak se jmenuješ? Jsem Rose, Milína dcera. Aha. No, voní to krásně, Rose. Máma na vás byla moc naštvaná, že jste jí to tam zničili, ale přesto vám uvařila. Prý by to udělal každý křesťan. Děkujeme, jsme jí moc vděční. Díky, Rose. Aspoň jedna dobrá věc. Kuře z knedlíky. Jestli budete chtít vodu, řekněte si zástupci, co vás bude hlídat. A talíře dejte k mříži. Přijdu zítra. A šerife, co s námi bude? To záleží... Na čem? Když přiznáte vinu, zaplatíte škody a pokutu. Jaké jsou škody? To jsem ještě nespočítal. Je tam zničené okno. Netuším, kolik bude stát nové sklo a opravy a stůl a ty židle. My ale nepřiznáme vinu. Dobrá. Až do města přijede soudce, připravím slyšení. A kdy přijede soudce? Je to obvodní soudce. Jezdí po všech okresech, přijede za měsíc. Já tady nezůstanu celý měsíc. Tak to radši přiznejte vinu. To není žádná spravedlnost. Nevím, co to je, ale spravedlnost to není. Jo, přiznáme vinu. Ne, nepřiznáme. No. Zjevně potřebujete čas na rozmyšlenou. Máte na to noc. To není fér, Clarku. Nepřiznáme vinu. Ty jsi dal první ránu. Tak hele, máme asi $3. To nebude stačit ani na nový okno. No, tak si to odpracujeme. Já teda ne. Mám na práci něco lepšího. Chci jet jinam, zažít nový věci. Pokud jsi z toho nevšiml, tak jsme v base. Neexistuje vězení, ze kterého bych se nedostal. Vždyť jsme ještě nebyli zavřený. O čem to mluvíš? Ty nemáš žádnou představivost, Clarku. Nikdy jsi neměl. To je součást tvýho šarmu. Prostě se najes a běž spát. Za to tě zastřelí. Ještě není pozdě, pojď se mnou. Vážně si myslíš, že ti to projde? Použij pro jednou hlavu a zaplať svůj dluh. Nedošli jsme tak daleko, abychom seděli v base. Jestli nezdrhnem, už do Kalifornie nedojedem. Chovej se jako chlap. Hodně štěstí, Clarku. Až budeš na západě, najdi mě. Jestli se tam někdy dostaneš.
Pozbírala jsem vajíčka. Kvočny moc nenesly. Možná je vyděsila ta bouřka. Oni se uklidní. Chtěla si pomoct na zahradě? To by bylo skvělé. Kdybychom zahradu zvětšili, mohli bychom pěstovat zeleninu na prodej. To ano, ale nejdříve musíme opravit šindele na střeše a spravit dveře od stodoly. A vyměnit všechny kůly v ohradě. Když byl táta naživu, tak jsme si tak blízké nebyli. Ne. Čím myslíš, že to je? Nejspíš kvůli věkovému rozdílu. Navíc jsem byla zaneprázdněna maličkostmi, které mladou ženu rozhodí. Myslíš Jakea? Ano, Jakea. A chybí ti? Snažím se na to nemyslet. Už je to víc než 2 roky a vůbec se neozval. Myslíš, že je mrtvý? To já nevím. No, kdyby byl naživu, tak by ti napsal nebo dal vědět, jak mu jde hledání zlata. Víš, rozešli jsme se ve zlém. Když se s milým rozejdeš ve zlém, bývá ta ztráta ještě bolestnější. Byl tvou pravou láskou? Abys to poznala, musíš být s někým roky. Pravá láska vzniká ze zkušenosti, ne z čarovného prachu. Myslíš, že já najdu pravou lásku? Ano, určitě. Ale nejdříve mi prosím pomoct uklidit zahradu. Co můžeš říct na svou obhajobu? Když jsem se vrátil, byly ty dveře otevřené. Jeden byl pryč a ten druhý tam seděl. Prosím? Nevím, jak se to stalo. Ale já to vím. Zatímco jsi spal, jeden z vězňů si otevřel dveře vidličkou. Měl bych tě taky zavřít. Zmiz, ještě se rozhodnu, co s tebou. Tak, pane Clarku Davisi, jste na to sám. Vypadá to tak. Pan Whittaker se vloupal do stáji, vzal si svého koně a potom zmizel z města. To na něj sedí. Vy o tom asi nic nevíte, co? Sedím tady, ne? Jo, sedíte. Já jsem spal. No tak to už jste byli dva. Probudil jsem se a Daniel otvíral zámek. Snažil jsem se mu to vymluvit. Nejspíš po něm půjdete. Ztráta času. Skončí na špatné straně zákona, pokud ho dřív nedostane ďábel. Pošlu zprávu telegrafem. Byli jsme přáteli už od dětství. Opatrně na to, komu říkáte přítel. No, já přiznávám vinu. Co teď? Pokuta za veřejné pohoršení je $10 a opravy umilí budou stát 30. Mám $50. To pokryje 3 týdny ustájení vašeho koně. Dojdu vám pro snídaně, když už tady zůstáváte. Šerife, počkejte. Co je to tentokrát? Nemohl bych si to odpracovat? Millicent, můžu na slovíčko? Rád bych s tebou probral něco ohledně tohoto muže. Jo, poslouchám. Sedněte si. Co se děje, šerife? Kde je ten druhý? Utekl, zatímco můj zástupce spal. Když jsem ráno přišel, tenhle tam prostě seděl. A dveře byly do kořán. A proč podle tebe neodešel? Myslím, že je to zodpovědný mladý muž, který by rád udělal něco pro tebe a pro město. O tom s tebou chci vlastně mluvit. Pořád poslouchám. Už to není daleko. Nevadilo by, kdybych se zeptal, kam jedem? Ne. Ne, nevadilo, nebo neptejte se? Barlowova farma.
Žije tam Ellen Barlovová se sestrou Cassie. Hledají pomocníka. Nemůžou platit moc, ale na ten dluh to bude stačit. Dvě ženy žijí sami? Táta jim umřel loni, máma při porodu Cassie. Věříte mi, že neuteču? Dáte mi na to své slovo? Máte mé slovo. Vaše slovo mi stačí. Ale jestli utečete, najdu si vás. A možná vás zastřelím. Utáboříte se tamhle. Budete to mít blízko do práce a nebudete obtěžovat dámy. Ellen! Cassie! Ellen, to je šerif Holden. Zdravím, šerife. Dobrý den, šerife. Ellen? To je ten chlápek, který se zapletl do rvačky u milí. Jo, vypadá to tak. Šerife? Jak vám můžeme pomoct? Já přišel pomoct vám. Ellen a Cassie, seznamte se s Clarkem Davisem, váš nový pomocník. Šerife Holdene, mohli bychom si promluvit v soukromí? Samozřejmě. Cassie, dávejte pozor, ať neuteče. No, umilí jste to s těmi chlápky pořádně zničili. Jo, já vím. A mrzí mě to. Byla to pořádná rvačka. Takovou jsem ještě neviděla. Vlastně jediná rvačka, kterou jsem kdy viděla. Rose to taky říkala. Cassie, hlídej koně. Přestaň mluvit. Proč jste přivedl toho zločince? Není to zločinec. Tak co je? Je schopný a bude pro tebe pracovat, aby splatil dluh vůči milí. Začal rvačku, nedá se mu věřit. Zaprvé ji nezačal, sami jste to říkali. To není podstatné. To je podstatné a já člověka umím odhadnout a ten muž má dobrý charakter. Znáte ho jenom jeden den. Ten druhý vypáčil zámek a utekl z cely. Tenhle zůstal, aby tomu čelil. Najdeme někoho jiného. Ellen Barlowová si stejně tvrdohlavá jako tvůj otec. A kromě toho tu nikdo jiný není. A opravdu ho potřebujete. Fajn. Ale jenom na zkoušku. Na jeden týden. Momentálně dluží 38 dolarů 50. To by si měl vydělat za měsíc. Řekl jsem mu, že se může utábořit tam nahoře, na kopci. Děkuju, Cassie. Není zač. Odjíždíte? Vypadá to tak. Ale žádnej strach, čas od času se na vás přijedu podívat. Naschledanou, šerife. Buď na sebe opatrná, Cassie. Vy taky, šerife. Jedem. Cassie. Chci vám říct, že vás rád poznávám a vážím si této příležitosti. Podívejte se, pane, jakže se jmenujete? Davis, Clark Davis. Pane Davisi, opravdu nemám ráda, když se kolem poflakují lidi jako jste vy, ale potřebujeme pomoc. A kromě vás tu nikdo není. Lidi jako já? Váš přítel říkal, že chcete najít zlato. Co je na tom špatného? Snílci, kteří se honí za zlatem na konci duhy a chtějí rychle zbohatnout. Ale to zlato tam je. Hele, jestli chcete pracovat, tak abyste radši začal. Jestli vám mám zaplatit denní mzdu, očekávám práci za celý den. Jistě, odvedu práci za celý den, jen řekněte, kde začít. No, tady je toho hodně. Začněte tím, že opravíte dveře od stodoly. Tak dobře. Když ji poznáte, není tak zlá. Možná nebudu žít tak dlouho, abych ji poznal. Nářadí a žebřík jsou ve stodole a dříví je vzadu. Pojďte, ukážu vám to, pane Davisi. Říkejte mi Clarku. Pan Davis je můj táta. Radši buďte opatrný. To budu. Díky za radu. Určitě víte, co děláte? No, brzy to zjistíme. Cassie, šla bys prosím za mnou? Musím zjistit, co chce. Potřebuješ mě? Samozřejmě, že ano. Ale já pomáhám s fraty. Pojď dovnitř.
Chtěla jsi se mnou o něčem mluvit? Myslím, že bude lepší držet se od něj dál, než ho lépe poznáme. Jak ho můžeš poznat, když se od něj budeme držet dál? Nic o něm nevíme. Tady kromě toho, že začal rvačku a skončil ve vězení. Teď se od něj prosím drž dál. Radši se tam vrátím. Mohl by potřebovat pomoc. Cassandra May, ty jsi mi nerozuměla? Naprosto, Ellen Lewis. Opravil jste je. No. Doufejme. Občas musím Ellen připomínat, že je moje sestra a ne moje matka. Má o vás strach. Umím se o sebe postarat. Ano, to určitě ano. Cesta do Kalifornie. To musí být vzrušující. Vaše sestra si to asi nemyslí. To kvůli Jakeovi. Jakeovi? Jake Weller. Byl to její přítel. Před 2 lety odešel kvůli zlatu do Kalifornie. Chtěl, aby se zbalila a jela s ním, ale ona nechtěla. Co se mu stalo? To nevíme. Už se neozval. No, chápu, že je proti zlaté horečce. Ano, to je pravda. Nevidí na tom nic dobrého. To ano. Mohla byste vzít prkno a zasunout ho pod ta vrata? Děkuji. Moc jste mi pomohla. Vážně? Vážně. Vše opraveno? Řekl bych, že ano. Vrata drží. Zatím. A fungují. No, drží na pantech. To je důležité. Casey, musíme odvést spravené oblečení do města. Běž naložit vůz. Nemůžu tu zůstat? Zajdeme k Milí na oběd a můžeš si povídat s Rose. Už jdu. Já mezi tím zapřáhnu. No, zdá se, že jste to spravil. Vypadá to tak. Můžu vám pomoct s koňmi? To nebude třeba, já to zvládnu sama. Do čeho dalšího se mám pustit? Do ohrady. Jeden z kůlů je uhnilý a další potřebují opravit. Nové kůly jsou za stodolou a nářadí je ve stodole. Hned se do toho dám. S Rose bychom chtěli do obchodu. Bychom, Casey. Dobře, s Rose bychom rádi šli do obchodu. A podívej se, prosím, jestli už přišel můj materiál. Vrať se, než bude nával na večeři. Ano, prosím. Díky. Musím přiznat, že ta rvačka byla vzrušující. No, já tady nevím. Jeden z nich ti prý teď pomáhá na statku. Zatím je u nás jen na zkoušku. Ale moc nevěřím muži, který se dostal do rvačky. No, šerif ho sem přivedl. Jeví se jako spolehlivý chlap. Uvidíme. A navíc nevypadá zrovna špatně. Milý, prosím tě. Ani jsem si nevšiml. Jo, samozřejmě, že ne. Nechť se Casey jen život naplní přesně tak, jak si přeješ. Nechť ti nikdo nestojí v cestě. Ani já. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati.
Dobré ráno, slečno. Dobré ráno. Až skončíte s tím kůlem, pane Davisi, nezapomeňte na ty tři uvolněné. Nezapomenu. Slečno Barlowová? Ano? Já tady nechtěl být. Kdybych dluh mohl splatit, udělám to. Ale dal jsem šerifovi slovo a dodržím ho. Co tím chcete říct? Že se k vám chovám zdvořile. A to stejné čekám od vás. Já k vám jsem zdvořilá, pane Davisi. Je opravdu pilný, že jo? Že ano. Má k tomu svůj důvod. Až splatí ten dluh, tak odsud odejde. Je jiný než ostatní zlatokopové. Všichni jsou stejní. Zajímá je jen bohatství a dobrodružství. Při práci si brouká. Táta si vždycky při práci broukal. Nepřipomíná ti tátu? Ne. Ach, jen mě to zajímalo. Nesu vám oběd. Ellen je hned pomylí druhá nejlepší kuchařka v celém okresu. Samozřejmě, že umlí, to už znáte. Obávám se, že ano. Děkuji, Cassie. Vypadá to moc dobře. Kdybyste se chtěl napít, u pompy je plechovka. Ten kůl drží pevně. Odvádíte bezvadnou práci. Bezvadnou, ať kytky nezvadnou. Co? Tohle říkával můj táta. Nikdy jsem to od nikoho jiného neslyšela. No jo, slyšel jsem, že umřel. Moc mě to mrzí. Ne, to je v pořádku. Je milé to zase slyšet. Cassie, pak přijď za mnou. Asi to beze mě nemůže vydržet. Je hezké, že vás potřebuje. Cassie, i hned, prosím. Už musím jít. Běž dovnitř a zkusí je. Upravila jsem lem. Proč? Ty šaty byly na tebe už moc krátké. Chci, abys vypadala co nejlépe. A blíží se tancovačka. Na to jsem zapomněla. Cassie měla pravdu. Jste skvělá kuchařka. Děkuju. Tak se dívej, sestřičko. Zase si brouká. Ano, slyším. To není protizákonné. Víš, v tuto roční dobu jsou bouřky hodně časté. Když někdo táboří venku, není to moc dobré. To bychom měli panu Davisovi dovolit, aby se nastěhoval k nám? Oh, ty myslíš, že jo? Zajímáš se o jeho blaho, značím si. To je ne? Ano, teď se otoč, ať to vidím i zezadu. Popřemýšlíš o tom? Můžeš se přestat hýbat. Jste docela šikovnej farmář. Neslyšel jsem vás přijet. Můj otec byl Indián. Dokázal se připlížit ke králíkovi a chytit ho za uši. Jen jste jel kolem? Ne. Přijel jsem vás kontrolovat, jak jsem slíbil. Zvládáte to tady? Ano, pane. Ellen je trochu panovačná a umíněná, ale je to hodná holka.
To první sedí, její milou tvář jsem ještě nepoznal. To poznáte. Má toho hodně. Sama se musí starat o statek a taky vychovává Cassie. Ano, pane. Jsem tady, takže můžete v klidu spát. Já jsem to věděl. Ale já nikdy nespím klidně. Ještě se vrátím. S tím počítám. Už jsem dostal zprávy ohledně Daniela Whittakera. Zatkli ho za krádež dobytka pár okresů západně odsud. Oprátka? Možná. Život je zvláštní. Kdybyste byl s ním, čekala by i vás. Ale vy jste tady. Je, jeď. Ano, jsem tady. Děláš ten nejlepší oblečný koláč na světě. Co je špatného na mém koláči? Vůbec nic. Je jen druhý nejlepší. Jsi moc milá. A jak se má váš pomocník? Můžu mu pomáhat a chová se ke mně jako k dospělé. Na rozdíl od někoho. No, zdá se, že je to pracant. Ellen je na něj docela zlá. Pracuje pro nás, nemáme být kamarádi. No, ty dokážeš být zlá na hodně lidí. A někteří lidé si to zaslouží. Dobré ráno. Dobré. Dobré. Tu ohradu už máte skoro hotovou. Ještě pár prken a bude to. Půjdu na louku natrhat květiny. Mohla byste mi taky natrhat? Jasně, žádný problém. Slečno, jak se máte? Skvěle. Práce vám jde dobře. Děkuji. Tesařině mě naučil můj táta. Tady se to docela hodí. Takže vy umíte řemeslo, ale chcete svůj život promrhat honěním se za zlatem? Vy jste mě celého prokoukla, že, slečno? Nechápu, jak může muž opustit svou rodinu a vydat se přes celou zemi, aby našel pár kamenů, bez ohledu na to, jak jsou cenné. No, někteří muži prostě hledají lepší život. Jiní chtějí zkratku. Já chtěl dobrodružství. Takže, co bude potom, až odsud odjedete? Nejspíš pojedu dál na západ. V San Francisku nasednu na loď a vydám se do Číny. Do Číny. Nové dobrodružství, nová místa, noví lidé. To nezní, že byste se chtěl v nejbližší době usadit. Jednou bych se rád usadil. Založil rodinu. Co jste tady, slepice víc snáší. Asi vás mají rádi. Vážně? Mají mě za starýho kohouta, co? Sobotu je ve městě tancovačka. Nikdy jsem na ní nebyl. Seznámíte se s lidmi. Bývá tam hodně jídla a hudby. Vy se sestrou jdete? Nesmíme chybět. Mohl byste jít s námi? Na to se zeptejte, Ellen. Na co se má zeptat? No, já čekám. Mohl by jít s námi na tancovačku? No, jestli bude chtít, tak ano. Ne, to je v pořádku. Stejně bych neměl co na sebe. Myslím, že bychom mu mohli něco najít. Mohl bych? No jistě. Vypadá ten oblek dobře? Vypadá víc než dobře. Sedí vám lépe než tátovi. Moc vám to sluší. Ty šaty jsem na sobě neměla přes 2 roky. Od té doby, co Jake odjel. Cassie mi o něm řekla. Ach bože, ta taky neudrží tu pusu zavřenou. Přesto jste okouzlující. Vytáhla jsem je jen na jeden den. Oh, úžasné. Ellen? Hele, jak je vystrojený.
Nechci žádné potíže, hoši. My nehledáme potíže, šerife. Že ne, Johnny? Jasně, jen jsme říkali, že vypadá jinak. Tak co byste chtěli, chlapci? Jen si chceme potřást rukou. A říct, že to byla částečně i naše vina. Upřímně? Dávám svý slovo. Minulost je minulost. Bavte se. Vypadáte elegantně. Pojďte, zatancujem si. Johne, budeš tak hodný a přineseš mi punč? S radostí. Helen? Já nechci, děkuji. Uvidíme pana Davise zítra na bohoslužbě? Už jsem mu o tom říkala. Zdá se, že není moc pobožný. Ale, to je tedy škoda. Myslíš, že je pohledný? Víš, že ano. Podle mě je celkem ucházející. No jo, tak trochu víc než ucházející. Odvádí dobrou práci, je šikovný. A zdá se, že má milou povahu. Má dobrou duši. Jen potřebuje zušlechtit. Stejně brzy odjede. Děkuji za tanec, pane. Bylo mi potěšení, madam. Tančíte docela dobře, pane Davisi. Měla by si s ním zatančit, Ellen. Kesi, většinou zve k tanci muž děvče. No, vyzvěte ji. Smím prosit? Smíte. Půjdu najít Rose. Podívej, sluší jim to spolu. No to ano. Ale milí, nehraj si na amora, ten chlapec tady nechce zůstat. To uvidíme. Kesi chce být už rychle dospělá. Já jsem to chtěl kdysi taky. Opravdu? Myslím, že ano. Teď už vím, co chci. Myslela jsem si, že je na světě tolik důležitých věcí. A nakonec se ukázalo, že jsou bezvýznamné. Dlužím vám omluvu. Nedlužíte. No, když jste k nám poprvé přišel, předem jsem vás odsoudila. Ale jste jiný, než jsem si myslela. Ale prosím vás. Nechte mě domluvit. Myslím, že vás začínám poznávat. Vaše skutečné já a ne svou představu o vás. Líbíte se mi. Taky se mi líbíte. Kesi, pospěš si! Nechci přijít na bohoslužbu pozdě. Už jdu. Dobré ráno. Dobré. Viděl jsem vůz, tak jsem si říkal, že jedete do kostela. Nemáme tady kostel v běžném slova smyslu. Naše bohoslužby se konají na návsi. Aha. No, pozvala jsem vás už jednou a chci to udělat znovu. Chtěl byste se přidat? Cením si vaší nabídky, ale myslím, že zůstanu tady. Každému se hodí trocha víry. Nejsem si jistý, jestli vím, co to slovo znamená. Víra znamená věřit v něco většího, než jste vy sám. Ve vyšší moc. No, pokud to nebude vadit, budu dělat něco konstruktivnějšího. Modlení je konstruktivní, pane Davisi. Je nejdůležitější ze všeho. Asi se shodneme, že na tomto se neshodneme. Ale díky, že jste mě vzali na tancovačku. Nemáte zač. Kassandro! Dobré ráno, Clarku. Kesi, prosím, do vozu. Nechci přijít pozdě. Já vám pomůžu.
Po bohoslužbě se chodíme společně najíst. Na oběd si vemte něco v domě. Samozřejmě. Pane Davisi? Slečno Barlowová. Už uběhl týden. Vaše mzda. Slečna Milí tam nebyla? No, byla. Mohla jste to dát jí? Ne, myslím, že bude lepší, když jí to dáte vy. Dobře, děkuji. Ta zahrada vypadá úžasně. Díky, rajčata už jsou zralá, i baklažány bychom mohli pozbírat. Zítra je zavezeme do města. Většinu úrody prodám na trhu. Můžete jet s námi za Milí. Tak dobře. Dnes už jsem hotový, takže se zbalím a půjdu zpátky na kopec. Zrovna prostíráme na nedělní večeři. To je pozvánka? Tohle se prostě v neděli dělá, pane Davisi. V tom případě to musím přijmout. Slečno Barlowová, když už budeme sdílet nedělní večeři, můžeme si říkat křestními jmény. Dobře. A umýjte se, než půjdete dovnitř. Jistě, Elena. Kesí natrhala ty květiny. Mm-hmm. Pro tebe, jak jsi chtěl. A nebude ti vadit, když je vezmu zítra do města? Ne, nebude, jsou tvoje. Práce na zahradě mě opravdu baví. Zasadíš semínko, přidáš vodu a slunce a ze země potom magicky vytryskne život. To zní velmi poeticky. Chápu tě, cítím to stejně. Chceme naši zahradu zvětšit a pěstovat víc zeleniny. S tím bych vám mohl pomoct. Pokud šéfka dovolí. Já si myslím, že by to šlo. Možná bychom mohli kolem zahrady zasadit polní květiny. Kdo chce říct modlitbu? Já ji řeknu. Stejně jsem na řadě. Pane Davisi, totiž Clarku, nebude ti to vadit? Ne, vůbec ne. Pane, děkujeme ti za tohle jídlo a děkujeme ti za našeho nového přítele Clarka. Prosím, dej na něj pozor. Přestože v tebe nevěří, je to slušný a hodný člověk. Také dávej pozor na mámu s tátou. Tvoje Kesí Barlowová. Amen. Vidíš? Nebylo to tak těžké. Moc děkuji za pohoštění. Bylo skvělé. I společnost. Obzvláště společnost. Není za co. Mohli bychom to zopakovat. Tohle děláváme jen v neděli. Tak možná další neděli? No, možná. Kesí říkala, že by bylo lepší, kdybys spal ve stodole místo venku. Je tam staré lehátko a tak. Měl bys střechu nad hlavou. Jsi si jistá? Zeptala se tě. Samozřejmě, že je. No, zítra brzo vstanu. Pozbírám rajčata i dýně na ten trh. Já ti pomůžu. Až uklidíš v domě. Jo, až uklidím v domě. Ještě jednou děkuji. Nemáš za co. Zase si brouká. Ano, já to slyším. Uklidíme nádobí. Půjdeš mi pomoct, nebo jsem tvůj otrok? No tak, běž pryč. Ča. No,
Lepší než spát na zemi. Jsou sice povadlé, ale snad se jí budou líbit. To je fuk. Všechny ženy mají rády kytky. Důležitá je ta snaha. Pak se potkáme tady? My teď půjdeme nakoupit. Bude ti stačit tak hodinka? Ano, bohatě. Tak za hodinu. Pro koho má ty květiny? To nevím. Asi pro nějaký děvče. Řekl jí. Ellen, ty jsi jen zvědavá, anebo i trochu žárlíš? Žárlím, ale prosím tě, jsem jen zvědavá. Pojďme do obchodu, podíváme se na ten materiál a pak zajdeme za Milí. Udělala bych to v úterý. Děkuji. Mami, radši bys se měla jít. Můžete se vrátit k jídlu. Rose, jdi pohlídat plotnu. Tyhle jsou pro vás. Omlouvám se, že jsou trochu povadlé. Nic, co by čistá voda nespravila. Nikdy jsem se vám pořádně neomluvil. Ale teď se omlouvám. Pokud vás to uklidní, tak omluva se přijímá. Ty květiny vypadají moc hezky. Cassie je natrhala. S Cassie vycházíte dobře, že? Ano, madam, skvěle. Nechcete si třeba sednout a dát si kousek koláče? Neměl bych se zdržovat, dámy na mě budou čekat, šli nakupovat. No, jestli nakupují, tak to bude chvíli trvat. Pojďte. Rose, přinesla bys mi kousek koláče? Ano, mami. Tady je první platba. Jste zásadový mladý muž. Můj otec. Ten byl zásadový a zodpovědný člověk. Před časem bych řekla, nechte si to. Ale přišla jsem o dost peněz. Teď se řídím pravidlem, že bych měla ochotně dávat, ale i přijímat, takže ochotně přijmu vaše peníze a dám vám kousek jablečného koláče. To je od vás milé. Ne, ani ne. Došlo mi, že tohle jsou všechny vaše peníze a na koláč už nemáte. Rose, byla bys tak hodná a šla bys přeleštit stříbro? A samozřejmě. Mladé dívky jsou zvědavé a neposedné. Život je někdy matoucí, slečno milý. Něco vás tíží, Clarku? Život je nevyzpytatelné dobrodružství. Ano, to je pravda. Buďte trpěliví. Dejte životu šanci. Nikdy nevíte, co čeká za dalším rohem. No, podívejme se, kdo přišel. Říkala jsem si, jestli se taky zastavíte. Kdybych věděla, že Clark půjde sem, šla bych s ním. Přinesl mi květiny jako takovou omluvu. No, to je od něj, milé. Rose je v kuchyni. Ellen, posaď se. Já radši půjdu pohlídat koně. Ne, zůstaň, jsou v pořádku. Venku je horko, tak jim donesu vodu. Děkuji za koláč. Zdá se, že jsem ho vyhnala. Je to moc milý muž. Není jako ti ostatní, kteří dostali zlatou horečku. Je zodpovědný. Ano, vypadá to tak. Víš, je velký rozdíl mezi pouhou zamilovaností a tou skutečnou láskou. Zeleninová semínka už jsem nachystala. Teď půjdu na louku pro semínka polního kvítí. Buď v té trávě opatrná. Teď začínají vylézat chřestýši. Budu. Zahrada bude vypadat skvěle. Ty
Kesí je z té zahrady nadšená. Děkuji. Rádo se stalo. Už budete sázet? Ano. Jen trochu kyprím půdu, přidám trochu kravskýho hnoje, pak budu zalévat a pak sít. Ty se vyznáš snad ve všem. Znám jen základy. Hodně čteš? Trochu. Většinu umím od táty. Chtěl ze mě mít všestranýho muže. Jste si blízcí? Hodně. S mámou taky. Neříkám, párkrát jsme se i nepohodli, ale nic, za co by mě táta střílel. To by bylo hrozné. To by ses tady pak nehrabal v hlíně a v kravském hnoji. Smál se tvůj táta hodně? Jo. Můj taky. Chybí ti? Chybí. Skoro každý den. Někdy se mi zdá, že slyším jeho smích. Otočím se a doufám, že tam bude. Hloupé, že? Ne. To vůbec není hloupé. Jsou to vzpomínky. Na věci, které se už nikdy nestanou. To tě naučil táta? To se naučil od mámy. Drž se jen těch dobrých. Na špatné zapomeň. A nedovol, aby tě trápili. K sakru. Mám dámu. Jsi na tahu. To bych nedělal být tebou. Já vím, co si myslíš. Vážně? Kesí přirostl k srdci. Kesí řekla Rose, že jí Clark Davis připomíná otce. Ano, to jsem si myslela. Brzy už odjede. Pojede do Kalifornie, aby si splnil sen. Je jiný než ostatní. Co je? Sama si mi to přece řekla. Ale. Ach, milý, nedělej žádné ukvapené závěry. Jsi na něj moc milá. Ale ne, já na něj nejsem milá. Na takový luxus skutečně nemám ani čas, ani chuť. Je to dobrý člověk. Proto to bude ještě těžší, až odjede. Musíš myslet na Kesí. Matku nikdy nepoznala a o otce přišla. Jak to zvládne, až odjede i on? Neviděl jsi Kesí? Říkala, že jde natrhat květiny a za rodiči. Když s nimi mluví, přináší jí to klid. Trochu klidu občas potřebujeme všichni. Víš, že si tě moc oblíbila? Je to výjimečné, děvče. Tvůj závazek tady brzy skončí. Jo, to je pravda. Pojedeš na západ do Kalifornie? To už mám v plánu dlouho. Nemyslím, že to Kesí ponese dobře. Ani já to neponesu dobře. A ty? A co já? Máma vždycky říkala, že ten, kdo odpovídá otázkou, se vyhýbá odpovědi. Už musíš mít hlad. Připravím ti oběd. Myslíš, že je Bůh na Clarka naštvaný, že nedodržuje svátky? Já si nemyslím, že by pán Bůh byl naštvaný. To děláme jen my lidé. Jaká byla bohoslužba? Dnes byla báječná. Protože Milí přinesla vynikající puding. Ptala se na tebe. I Rose se ptala. Kesí, běž se domů převléct a zatím obal kuře v mouce. Já hned přijdu, ano? Výplata. Je vše v pořádku? A
Ano. Děkuji. Za peníze. Udělala jsem mnohem víc, kéž bych tě mohla předat. Myslím, že to stačí. Je neděle? Ano, to je. Přidáš se k nám na večeři? To je pozvání? Víš, co tvá matka říkala o odpovídání na otázku otázkou? Ano. Moc rád se k vám přidám. Tak poklid, musím jít smažit kuře. Já se postarám o koně. Co se stalo pak? Já a Daniel jsme se blížili za vykradači hrobů. Byla taková tma, že nebylo vidět na krok. Měl jsi strach? No, trošku. Ti chlápci dostali žízeň, položili tu mrtvolu na cestu a šli k potoku, aby se napili. A co se stalo potom? S Danielem jsme toho neboštíka popadli a mrskli jsme ho do příkopu. Daniel si pak lehl na zem, takhle, a natáhl se na místo té mrtvoly. Nekecáš? Nekecám. Když se ti chlápci vrátili, vůbec si nevšimli, že je to tělo kratší. Byl to totiž Daniel, který tam takhle ležel. A co pak Daniel řekl? Řekl... Nejsem těžkej, hoši! Za mlada jsem byl uličník. To se vsadím. Zdravím, Clarku. Slečno, milý. Tak už je to tady, mladíku? Ano, madam. Ten čas tak rychle letí. Je to věc, kterou nedokážeme vrátit zpátky. Uteklo to rychle. Asi je to tou prací. Když je člověk šťastný, tak to utíká. Máte pravdu. Takže už nebudete muset dělat smluvního služebníka? No, takhle jsem to nikdy nebral. Teď pojedete na západ. Splníte si sen? Asi ano. Hodně jsem o tom přemýšlel. Plánuji to už dlouho. Plány se mohou změnit. Ano, madam. Hodně štěstí, pane Davisi. Šerife? Mám pro vás zprávy o Danielu Whittakerovi. Pověsí ho? Ne. O práce se vyhnul. Dostal 6 měsíců v řetězech. To jsou dobré zprávy. Možná. Třeba jen odložili nevyhnutelné. Jsem vám zavázán. Jo. Rád jsem vás viděl na tancovačce. Ale to moc slušelo. Ano, pane. To ano. Zase mě zlobí loket. Žene se velká bouřka. Pozor na ten žebřík. Nerada bych, aby si zlomil vás. Moc vtipný, slečno Cassie. Dobré ráno, Clarku. Dobré ráno. Nádherný den, že? To ano. Ten nejlepší. Opravuješ šindele? Asi to zabere pár dní. Šerif očekává déšť. Myslím, že jeho loket se tentokrát plete. No, pár dní by mohl. Zdá se, že šerifův loket měl zas pravdu. Zjevně ano. Mohlo to ještě vydržet, abych to stihl opravit. Vypadá to, že stará střecha drží dobře. Jsi na tahu. Budou zvířata v pořádku? Jo, schoval jsem je do stodoly. A pořád jsi na tahu.
Pořád si na tahu. Ta bouřka sílí. No, vypadá to tak. Já věděl, že ji mám opravit hned, jak jsem přišel. Kam teď jdeš? Všechno, co k tomu potřebuju, je na střeše. To může počkat. Vždyť venku hrozně prší. No, ta trocha deště mi neublíží. Jen to půjdu zkontrolovat. Klárku, prosím, zůstaň uvnitř. Blesk ti může ublížit. Obzvlášť, když je člověk na střeše. Myslíš, že se mu tam nic nestane? No, to doufám. Běž mu říct, ať sleze dolů. Dobře, zkusím to. Ale dokáže být celkem tvrdohlavý. Je mrtvý? Zítra si budu přát, abych byl. Mrzí mě to. Vrátím se do studia. Ne, dnes ne, budeš spát tady. My se vyspíme u krbu, že jo? Dnes zůstaneš tady. Co tvoje hlava? Bolí tě? Třeští ti? Ne. Dobře, otřes mozku to není. Kesí, půjdeš Klárkovi udělat trochu kávy? Mhm. Když jsi spadl, tak jsem se bála. Bála se, že jsem tě ztratila. Ale věřila jsem, že Bůh, který tě k nám přivedl, by mi tě nevzal. Modlila jsem se a on mě vyslyšel. Ano, vyslyšel. Ellen, já... Teď odpočívej. Lásko moje. Pane, chraň nás od všeho zlého. Nedovol, aby se na nás sneslo jakékoliv neštěstí. Děkuji ti, že dáváš na Klárka pozor. Klárku? Určitě bys měl vstávat z postele. Co zvířata? Všechna jsou uvnitř až na dojnici. Ta bouřka rozrazila dveře. Nebude daleko. Podívám se na louku. Budu hledat v lese, asi hledala úkryt. Já půjdu s tebou. Její mléko by mohlo být za pár dní zkažené. Tak to bývá, když jsou krávy vyděšené. To nevadí. Jdeš trochu stuha. Cítím se stuhle. A rozbolavěle. Moc jsem se bála, když jsi včera spadl. Naštěstí země není mrzák, nebo hůř. Ale nic se nestalo. Byl to zázrak, jednoduše zázrak. Je věrný svým slibům. Včera pozdě v noci, když ta bouřka utichla, jsem se pomodlil. To jsem neudělal celé roky. Klárku. Možná se mi vrátila víra, kterou jsem kdysi měl. Když jsem byl malý, rodiče mě brali do kostela. Nikdy jsi mi neřekl, že jsi tam chodil. Nevím, co se stalo. Prostě jsem na to zanevřel. Včera v noci
si mě políbila na čelo. A řekla, lásko moje. Myslela jsem, že už spíš. Vážně? Ano. Bylo to vážně. A myslím to tak i teď. Díky, že jsi nám to zkazila, Sáro. Tak jo. Ty opravdu nepojedeš do Kalifornie? Přemýšlel jsem o tom. Jak říkala Milí, plány se někdy mění. A změnily se kvůli něčemu konkrétnímu? Ho, ho! Vystupte si, hoši. Rád tě vidím. Jak se vede? Dobře, Berte. Šerife? Jak se máte, šerife? Pane bože, Jake. Co se děje? Jen to potřebuju podepsat. To je on. Kdo? Jake. Jake Weller. Co budeš dělat? Asi bych si s ním měla promluvit. A co mu řekneš? To nevím. Clarku, já... Ne, jen... Dělej, co musíš. To je v pořádku. Ahoj, Jakeu. Ahoj, Ellen. Tak ty žiješ. A proč bych nežil? Nečekala jsem, že tě znovu uvidím. Řekl jsem ti, že se vrátím. To bylo už před 2 lety. Od té doby ses neozval. Myslela jsem, že jsi umřel. Tak rád tě zase vidím. Cassie, počkáš tady na Ellen? Já pojedu zpátky. Můžu vás zavést až do St. Louis, ano, madam. Ty nechceš vidět, co se stane? Tohle vidět nepotřebuju. Milý pořád vede kavárnu. Ano. Tak bychom tam mohli zajít a něco sníst a promluvit si. Dobře, to bychom samozřejmě mohli. Narazil jsem na velkou žílu. Mám zlata, že bych si mohl koupit město. Pořídil jsem si nádherný velký dům v San Francisku. Celý den z něj můžeš pozorovat Pacifik. Mám za tebe radost, Jakeu. Zamiluješ si to tam. Já neumím si představit, že bych tam žila. Já si to taky nedovedl představit. A podívej se na mě. No, vypadáš šťastně a sebejistě. No, vrátil jsem se, Ellie. Jako bohatý muž, jak jsem slíbil. Teď tu sedím proti tobě a žádám o tvoji ruku. Ty mě žádáš o ruku? Ano. Ano, žádám, Ellen Barlowová. Vezmeš si mě? Clarku,
Velice mě to mrzí. Mě taky. Vrátím se zpátky na kopec. Svůj závazek dokončím tam. Vím, že teď musíš být zmatený a raněný. Možná. Ale to přejde. Milý mi kdysi řekla, že je rozdíl mezi zamilovaností a pravou láskou. Teď už chápu, co tím myslela. Povídal jsi mi o vzpomínkách, které tě mohou trápit. A já jsem tu jen pro jednoho muže. Toho muže si chci vzít. A ten muž je Clark Davis. Jseš si jistá? Ano, nikdy v životě jsem si nebyla jistější. Na ničem jiném mi nezáleží. Jen na tobě. Vezmeš si mě? Prohlašuji vás mužem a ženou. Můžete políbit nevěstu. Clark Davis nikdy neodjel do Kalifornie, nikdy nezbohatl na zlatě, ani neviděl velkou čínskou zeď. Místo toho si našel cestu na Barlowovu farmu. Do našich životů a našich srdcí. Tam, kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. V českém znění účinkovali Tereza Grossmanová, Martin Sláma, Evelína Kaločová, Jiří Valušek, Jana Čtvrtecká, Milan Němec, Ivana Milbachová, Jan Grigar a další. Překlad Michaela Šimonková-Filipová, úprava Eva Dítětová, režie Daniel Dítě, zvuk Patrik Zelenský, produkce Petr Čížek, spolupracoval Branislav Mitka. Pro MEC TV společnost s ručením omezeným vyrobila brněnská soukromá televize v roce 2015.